tady kebab a jdeme si zahrát Counter Strike. Mě už to hází do hry a kam no, jdem sem, dobré. No moje tu akačko, dobré, tak jdu spolu. To co je? Běž do tak kluku šataj. Tak kde, kdo je? Leonardo da Vinci normálně. Hej. Dobrý. Ne. Dobrý kámo, já to za chvilku hodím z okna. Pindia. Pojďte pinděle. Tak ty seš pindia normálně, já bych tu hru rozbil. Tak to je fakt. No nic. Teďka pokud mě ještě někdo zabije, to má roztřískám klávesnice o zeď. Hajz. Pimpo. Má vezmu. Dobrý, klávesnice ještě žije. Dobrý, ten dostal. Ten Finfulín. Ten dostal bombu. Ne, bumbák tu je. Tak ten dostal. Jau záda. No nic. Ale ten dostal. Ten jeden. Jak? Komu? Šlagburcovi jsem dal úplně stejnou ránu. Dobrý. Tu co se děje? Takže tady chce bombu, jo? A ten taky? No nic, to mě to zůstalo. Ne. Neumím. Fuck. No, no nic. Tady to ukončíme, takže čau lidi.